přistání model a už se k nám blíží motorové rybalo, příkolka. Tato letadla jsou vládná změnou těžiště, bylo drží v ruce hrazdu, pohybem hrazdy vlastně mění těžiště letounu a tím ovládá jeho pohyb. Letoun je poháněn tlačnou vrtulí. Motorem, který je umístěn za pilotem. Ano, potlesk pro pana pilota. Protože plocha vodářského letiště samozřejmě není dimenzovaná na přistání. A viděli jste, že pilot se trefil. Takže vítáme tady mezi námi pana Kraftu ze Zdib a jeho rogalovo křídlo motorové.